Gepäck fuhren Mohn und Herbert Schade aus Solingen. Zuvor hatte der tempostarke
Dickens. Dobré poledne, dámy a pánové, my pokračujeme v sérii dnešních tiskových konferencí u příležitosti 52. ročníku Mezinárodního atletického meetingu Zlatá tretra Ostrava. Vítám dalšího z účastníků, další hvězdu Martina Smrčka. Martine, pojď k nám. Tradiční rituál našeho meetingu, Jan Železný, ředitel meetingu, předává startovní číslo. Prosím, pro fotografie a pro televize. A děkujeme. Tak. My jsme byli správné místo, já nemám tím, tak. Ta první otázka, ta se nabízí, je vlastně tradiční pro všechny účastníky. Jak velká motivace je závodit tady na Zlaté tretře Ostrava a mít možnost bojovat tady o tu trofej, která je před tebou? Dobrá. A je tu dobrá pokrytela. A pojede tu budu všem panu Zdejzi u to. A pěkně dneska je a... Prostor, dámy a pánové, pro vaše otázky, prosím, kdo se chce zeptat Martina jako první? ČTK, děkuji.